Absence světla. Jednoho sobotního večera byli začleněni tři kluci, které přistihla postarší dáma, jak lezli do opuštěné elektrárny. Podle výpovědi těchto kluků, Jana, Kyla a Luciuse, byl s nimi ještě čtvrtý kluk, ale jejich kamarád, Mark, se nejspíš v elektrárně ztratil. Policistové ještě řekli, že než se Mark ztratil, spatřili uvnitř i dívku se žlutou mikinou. Policie elektrárnu prohledala a jediné, co našli, bylo Markovo zmrzačené tělo. Zemřel na ztrátu krve kvůli rozříznutému krku, řekl policista. Chyběly mu i kusy kůže, dokonce i jedno oko. Policie nenašla žádné stopy po tom, kdo by tu vraždu mohl způsobit. Takže ti tři teenageři byli hlavní podezřelí. Čtyři teenageři se sešli před starou, opuštěnou elektrárnou. Domluvili se na schůzce už předchozí den, protože jeden z nich, Lucius, to tam chtěl prozkoumat. Vzhledem k jejich věku se ani trochu nebáli. Určitě to musíme prohledat. Třeba tu nějak straší. Zvolal Lucius. Všechno, co je opuštěné, ti přijde, jako když tam straší, řekl Mark a zakulel očima k ostatním. Takže i v tvojí hlavě straší, Marky? Zachychutal se a Mark ho praštil do ramena. Čtyři pubertáci vlezli do zchátralé budovy dobře skrytou dírou ve zdi, kterou Lucius před několika dny našel. A všichni ignorovali značku, která říká: pozor, zákaz vstupu, nebezpečná zóna. Ve vzduchu se pod prachem tísnil i pach kovu. Zdi byly celé špinavé a díky konání deště a větru se i kousky začaly odlupovat. Jen sotva viděli těch pár krys pobíhajících uvnitř, protože stanice neměla žádná okna. Už jen stopu před nimi byla naprostá tma. A světlo dovnitř pouštělo pouze těch pár prasklin ve zdech. Kluci najednou byli více než rádi, že sebou měli své mobily, které produkovaly dostatek světla na to, aby něco viděli. Ponoření do svého prozkoumávání a koukání po věcech kluci narazili na místnost s elektrickým reaktorem. Stroj byl obklopen kaluží vody, která se zde vytvořila po dešti z předešlého dne. Když se jeden z chlapců rozhodl, že vstoupí do oné místnosti s kalnou, hnědou vodou, Mark ho chytil za ruku a stáhl zpátky. Jsi blázen? Ta věc může furt fungovat. Copak nevíš, že i voda vodí elektřinu? Promiň, na to jsem zapomněl, kámo. Kyle si začal nervózně drbat zátylek a díval se po svých společnicích. Jak tak činil, Lucius se za ním procedil a taktéž zvědavě nahlédl dovnitř. Myslím, že bychom měli odejít. Kdyby někdo viděl, že jsme tu byli, mohli bychom se dosledovat těch potí. Jeho věta byla přerušena Markovým pronikavým křikem. On a další dva kluci začali třást. Ale i tak mu Jan zakryl pusu rukou. Co blbneš, vole? To chceš, aby nás někdo uslyšel? Zašeptal výhružně a pomalu ruku od vyděšeného kluka odsunul. Markovi oči byly doširoka otevřené a v obličeji byl celý bledý. Viděl jsem holku ve žlutý bundě s něčím v puse. Jan a Kyle se na chvíli zarazili, ale potom se na tvrzení začali smát. Moc vtipné, Marku, přestaň blbnout, ty idioté. Lucius je začal z toho strašidelného opuštěného místa vyvádět ven. Byl na něm znát, že to, co jeho kamarád řekl, ho znepokojilo. Mark zatřepal hlavou a řekl si, že to mohla být pouze jeho bujná fantazie a začal nástrojovat své kamarády se sklopenou hlavou. Jak tak šel, všiml si, že se mu jedna bota rozvázala. Kluci, počkejte, potřebuji si zavázat boty. Zhýbl se a také tak udělal, ale jakmile se znovu postavil, zjistil, že jeho kamarádi zmizeli, kdesi ve tmě. Nejspíš neslyšeli jeho prosbu, aby na ně počkali. Vystrašený a osamocený se snažil Mark najít cestu ven. Když však prošel kolem místnosti se zhryzávělým reaktorem, zastavil se ve dveřích, protože v koutku jeho vize něco zahlédl. Pomalu otočil hlavou a stunul, když světlo jeho mobilu ozářilo jakousi postavu. Před ním stála dívka, otočená do rohu místnosti. Měla na sobě žlutou bundu s přehozenou kapucí. Uvědomujíc si, že by také mohla být ztracena, vydal křehké haló
a dívka mu pomalu šeptem odpověděla. Pomoz mi. Když se k němu dívka se sklopenou hlavou otočila, zeptal se neklidně, jak ti mohu pomoct. I když měla sklopenou hlavu, stála k němu čelem a i s očima a pusou zavřenou si všiml zaschlé krve na jejich tvářích. Vypadalo to, jako by šla od jejich očí. Jsi v pořádku? Zeptal se ze strachu o ní nahlas. Mark zeslechl pouze hlasité ne. Ačkoliv by mohl přísahat, že promluvila, neotevřela pusu. Najednou otevřela oči, čímž ukázala pouze prázdné oční důlky. Kluk začal silně bát, když začal otvírat pusu. Uvnitř bylo obrovské šedavě modré zářivé oko koukajíc se přímo na Marka. Pozvedla ruce jeho směrem a bez jediného pohybu k němu překlouzla. Hlasitě zařval, až než ho mohla dostat, vymanil se z jejího dosahu, bojíc se o svůj život. Omylem mu vypadl mobil z ruky a začal v panice utíkat. Zjistil, že nic neviděl, a tak natáhl ruce před sebe a šel dál. Venku začínala být tma, takže světlo, které sem proklouzávalo děrami ve zdech, bylo pryč. Mark o něco zakopl a odkopl to pár metrů před něj. Porela jim vlna naděje, když pár metrů před sebou u reaktoru spatřil svůj stále zapnutý mobil. Došlo mu, že to musela být ta věc, do které kopnul. Rozběhl se k němu a rychle ho zvedl. Cítil se mnohem sebejistěji se svojí provizorní baterkou. Málem dostal infarkt, když opět spatřil onu dívku. Byla přímo před ním, když její jediné oko se po něm natahovalo. Než se mohlo otočit, uchopila ho za ruku. Oko se najednou rozklepalo a pomalu se rozdělilo na čtyři části. Mark vytřeštil vystrašené oči, když zjistil, že po krajích každé části jsou malé ostré zuby. Jakmile šokovaně vykřikl, oko se po něm napřáhlo a uchytilo se na jeho obličeji, kde zarylo své zuby hluboko, hluboko do jeho masa. Po obličeji mu začala stékat teplá krev a jeho tlumené křičení ještě zesílilo. Ta strašlivá bolest ho v tom podporovala. Oko pomalu stáhlo kůži z jeho obličeje. Krev postříkala vedlejší stěnu, když se strhávalo a chlapcovo tělo padlo k zemi. Oko vystřelilo na kluku v obličeji ještě jednou. Vylouplo mu svými zuby obě oči, rozžvíkalo je a konečně usně spolklo. Když to spolklo, vystřelilo ještě jednou, zaklouzlo se hluboko do Markova krku, přerušilo mu tepnu a nechalo ho vykrvácet. Když kluk naposledy vydechl, oko se odpojilo od jeho krku, uzavřelo se a vrátilo se zpět do úst dívky. Když ho příští den přišli kamarádi hledat, dívka už byla pryč.